Marku, zahraj Jack's Barbecue. Raz, dva, tři, čtyři, teď! Český rádia bohužel hrajou jenom kotlíky. Byste nám říct, jak se vám Blue Grant líbí? No já si myslím, že je to skvělý. Podle mýho názoru je to skvělý. Mám toho plný uši, plnou hlavu a myslím, že dlouho toho budu mít plnou uši a hlavu. A určitě to budu hrát v rádiu. Jak dlouho znáte bratry Mikulášovi? Od narození. Od jsem přivedl na svět. Já myslím, že klukům se to velmi povedlo, večírek mají podařený, vybrali krásný prostor, otvírací, legendární otevírací střecha i velmi jemného klubu Limonádovýho je skvělá, no a jim to výborně hraje jako ostatně na každém koncertě, takže to není velké překvapení. Škoda je, že těch, kteří jsou schopni si tu muziku najít, je tak málo a že mass media se tomu nevěnují víc, Blue Ground je dobrým příkladem. My jsme se přišli podívat za kamarádama, který hrají hezkou americkou country a moc se nám to líbí. Kapela, která tady hraje, si myslím, že to je na český poměry naprosto nepřekonatelný. Je to fantastický úplně, fakt se mi to líbí. Dnešní večer, líbí se vám? No určitě, já jsem nadšený, já jsem tamhle seděl mezi těma bedínkama a plně jsem si to užíval. A co říkáte na kapelu Blue Ground? Jsem rád, že existuje a že jsem součástí tady té dnešní akce samozřejmě. Hrával jsem 20 let s Sopem a největší úspěch je, že po 20 letech hraní akustického bluegrassu hraju poprvé v životě moderní elektrickou country. A přiznám se, že jsem se v tom i trošku našel teda. My jsme s bráchou hráli od roku 87 v nějakých bluegrassových kapelách, různých prostě. A já jsem opravdu primárně jakoby benžista, takže já jsem ze začátku, když mi to dali do ruky, já jsem s tím prostě děsně bojoval jako. Jo, já s tím bojuju teda i do dneška. Pro mě je důležitý zpívat, dělat písničky a pro mě je důležitý ten sound té kapely prostě. A jestli zrovna tam hraju na banjo nebo jestli tam hraju na kytaru. Když jsme tuhle kapelu zakládali, tak jsme prostě řekli, že chceme hrát klasický moderní country prostě. A to je prostě naše motto a jestli to zpíváme česky nebo jestli to zpíváme anglicky, je pro nás jakoby jedno, ale ten sound bychom chtěli mít takovejhle. Já si myslím, že tím se chceme odlišit vlastně od těch ostatních kapel. Já hraju vlastně 40 let, je mi 52. A v kapele hraju od samého začátku týhletý bluegroundu, to znamená, slavím s nima, s klukama 10 let. Je to takovej, vlastně ze všech žánrů mi to oslovilo jako nejvíc. I když hrál jsem za svůj život spoustu věcí, dokonce vážnou muziku, big beat, rock and rolly, všecko možný. Všechno mám rád, ale to country mám prostě nějak pod kůží a líbí se mi hrát prostě v dobrý countryový kapele. My jsme původně s bráchou hráli bluegrass, což je trošku jiná muzika. V podstatě jsme začínali v roce 87, což už je dneska 25 let. Když dneska jdete do hospod, kde se hraje jakoby country, tak buď tam sedí člověk, který hraje na nějaký automat a ve dvou zpívají, anebo je to jenom s doprovodem basy nebo něco takového. My se snažíme tu country dělat tak, jak je původně vlastně dělaná, tak jak je psaná, tak jak je myšlená ta country. To znamená, my tam chceme všechny nástroje, my tam chceme steel, kytaru, housle, tak jak to prostě má být. Tady ta republika je tak malá, že tou muzikou se skoro živit nedá, nebo aspoň v této branži. Umí to jenom pár vyvolených a my se tam, abych pravdu řekl, ani moc netlačíme. Naše meta je taková, hrát pro aspoň takovýhle kluby, hrát dobrou muziku, hlavně aby nás to bavilo, aby to oslovovalo lidi. My doufáme, že prostě přitáhneme tady k té muzice víc lidí a to bych řekl, že je asi jako náš sen. V kapele Blue Grant jsem něco málo přes 3 roky a co se týče steel kytary, tak to už hraju
No, 33 let. V čem si myslíte, že se lišíte od jiný country kapely na české scéně? No tak já si myslím tím projevem, který tý kapely, který je takovej opravdu jako dá se srovnávat s originál americkýma kapelama, no, jak výrazově a tak, no. Doktor, docent, kandidát věd, Bohuslav Svoboda. Slávku, já jenom poprosím, jestli by si mohl jít k nám. Jsi krásně oblečený, ale trošku si to sem nehodí. Můžete tě trošku připravit? Je to lepší, ale ještě to není úplně všechno. Slávku, prosím tebe, ještě máme pro tebe připravenou takovou jednu důležitou věc, to je šerifská hvězda hlavního města Prahy. Prosím tebe, připni si ji, nosí každý den do práce a dobře vykonávají svou práci a ty šmejdy, který si to zasloužejí, koukej tam odsaď i práskat. Kopa se vzpěčuje. Šampaňským křtí každý, že jo? Tak když jsi ten porodník, jo? Tak my jsme tady na ty dětský prdele připravili pudr. No, tak se možná hodně půjdu tebe. Můžeš na kameru prodat, jo? Díky moc. Můžeme to ještě odevřít, myslíš? Že... Já si můžu poprosit ještě tady. Ještě vnitř. Ty ten nosič. Počkej, tak ať, je to, tak ať to není vzhůru nohama zase, že? No. Krása! Ještě ten nosič. Tak já. Ještě ten nosič. My jsme chtěli, aby to počtil hitman David Rath, ale ono mu do toho něco vlezlo. Takže se nemohl nějak zúčastnit. A protože Slávek rodil i moji dceru, která tamhle prodává ty nosiče, vám báječný, tak já jsem mu za to chtěl dát tadyhle sedmičku v krabici odbot. Jestli se teda nebojí to ode mě převzít. Přátelé, já bych chtěl poděkovat taky hlavně vám, protože je to bezvadný, že jste přišli v takhle hojným počtu. Nám to udělalo velikánskou radost a doufám, že se vám naše písničky budou líbit a že je taky občas zahrajou někde v rádiu.